Fotbal, hudba a lifestyle. To všechno a mnohem víc uvidíš v reportážích na XTV. Sleduj na XTV každý den od pondělí do neděle na www.naex.cz. Na XTV ti přináší Gambrinus. Na Spartě se hrálo derby, stadion byl zaplněný skoro až do posledního místa a spartianský fanoušci šli do toho takhle.